Vítáme vás v Hradci, kde za malou chvíli začne první zápas semifinále Generali Playoff České extraligy mezi domácím Hradcem a Kometou Brno. Hradec poprvé v novodobé historii klubu se dostal do semifinále playoff a teď je čeká hodně těžký tým Kometa Brno. Čermák proti Kukumberkovi na hlazování. Utkání bylo zahájeno. Hradec v první šanci, Bednář. A rychlý pokus na Marka Čiliaka, ten hru přerušuje. Dýcová střela a Čiliak skvěle. I na podruhé. Tak Hradeční zatím vlítli na Brňany a jsou to oni, kdo mají zatím více ze hry. Ale Čiliak stále ještě neinkasoval. Teď tyčka zazvonila za Čiliakovou brankou. Rád. Ale to už mu byl vypíchnutý. I na podruhé. Bednář. Rastislav Dej. Ratová střela z úhlu. Patrik Rybár si připisal také první zákrok. Kukumberk. A Hradec vede 1-0. Roman Kukumberk otevírá skóre tohoto utkání. Čas 3:34. Roman Kukumberk. První úspěšný střelec semifinále. To je výborný vstup do zápasu pro Hradec. Vojtěch Němec. Marcel Haščák, velká šance Komety na vyrovnání. Ještě jednou Haščák. Teď zase Patrik Rybár. Na druhé straně drží. Džerinč. Ale přišel Kotouč. Haščák. Tady je volný Zaťovič. Patrik Rybár. Picard dostal ven. Kotouč aspoň do středního pásma tady. Tady všichni se opět můžou sformovat. Zaťovič za obranou Hradce. A skvěle Patrik Rybár. Ještě Haščák. A Rybár čeruje ve svém hrankovišti. Picard. Našel Pavlasa, jeho střela. A Čiliak přerušuje hru. Ještě jednou ten těžký zákrok Patrika Rybára. Vydareného střela. Sražená. Káňa. Káňa prošel přes obranu Hradce, ale neprošel přes Rybára. Ani Vincour. Teď Kometa má hodně šancí. Ale Patrik Rybár drží Manfield. A další zákrok Rybára. Červený už jde pryč s Kotoučem z obraného pásma. A Hradeční se usazují v útočném pásmu. A Čiliak opět přerušuje hru.
Bates už byl ve středním pásmu. Bednář. Bicová pumelice. Naštěstí pro Kometu nad. Zohorna. A Rybár. Bekotouč. Má ho v lapačce. Patrik Rybár drží Manfiu. To je neskutečné. Šimánek, jeho střela. Tam Rybár pomáhá s rozehrávkou. Knotek. Šimánek. A Čiliak. Opět musí přerušit hru. Newtonova střela po ledě, hodně nebezpečná. Kvapil měří rychle na druhou stranu. Erat. Ale přečítaní 3-2 nekončí nějak. Na druhé straně se výborně vrátil Čermák s Eratem. Ten co? Čermák. Ale hradecká obrana je uzavřená. A nepouští jen tak někoho do svého pásma. A Rybár, další skvělý zákrok. Jarušek. Aríša Jarušek dává gol, Hradec jede 2-0. Richard Jarušek. 4:17 před koncem. První třetiny posílá Manfield do vedení o 2 branky. Nádherná střela Jarůška. Hradec vede 2-0. Co asi Brňané úplně nepředstavovali takovýhle konec třetiny. Takže po 20 minutách vede Manfield v prvním semifinále nad Kometou Brno 2-0 po první třetině. Uvidíme, co si Kometa připraví do zbylých 40 minut, protože mají hodně šancí, ale neproměňují. Zatím skvěle Patrik Rybár. Bednář teď výborně zapracoval v obraně. Tvrdá střela Bednáře. Čermák, 3-1. Tak co teď vymyslí Brňané? A opět Patrik Rybár. Dej. Čili jak chytá tuto střelu Kukumberka, ten musí rychle dozadu. Kvapil. Opět sražená střela. Hradečtí hrají hodně obětavě a přináší to ovoce zatím. Ondřej Němec. Erat. Tečovaná střela, která propadla Rybárovi, ale zastavila se o jeho nohu před tyčkou. Takže opět vhazování v útočném pásmu Komety, ale už měli Hradečtí na mále. Teď chybělo hodně málo. A teď bude Jarušek na trestnou. 2 minuty zahákování. Ukazuje hlavní rozhodčí a Richard Jarušek usedá na trestnou lavici. Velká šance pro Brno.
Kováčik. Dočekal. A opět pouze sražená střela. A Šimánek vyváží kotouč. A ten máčil jak s velkými problémy. On našel nakonec ve své výstroji. Kometa přesilovku nevyužila, Hradec hraje v pěti. Ale bude to další přesilovka pro Kometu. Rastislav Dej půjde na trestnou lavici. Teď Hradec zažívá těžké chvíle v obraně. Jarůšek vypíchl kotouč aspoň do středního pásma, ale stále má Kometa výhodu. Vincour. A Rivera přerušuje. Dvě minuty za vysokou, ne, zasekání. To je hlavní rozhodčí a Hradec bude hrát opět v oslabení. Rastislav Dej. A Rybár stále drží neprůstřelnost. Až do této chvíle Kometa snižuje na 2-1. A je to Martin Erát, který byl hodně důrazný na brankovišti Rybára a dorazil sraženou střelu Vincoura. V polovině zápasu Kometa snižuje na rozdíl jedné jediné branky. Teď zase Hradec musí začít trošku útočit, protože Kometa je na koni. Zaťovič. Neprošel. A Jarušek nedostal kotouč z pásma. Němec, Haščáková střela. Stále Haščák. Štencl. A Rybár drží. Jerinč. Andris Jerinč. 3-1. Andris Jerinč. Snad první střely po 10 minutách na Čiliaka. Zvyšuje na 3-1 pro Hradec. Opět nádherně trefený Horní Růžek. A teď se podařilo to, co potřebovali nejvíc. Přežít ten tlak Komety a střelit branku, která je opět uklidní. To se jim podařilo a na celých 5 minut před koncem druhé třetiny vedou 3-1. A opět budou do 4. Dvě minuty za krosček, ukazuje hlavní rozhodčí na trestnou lavici. Putuje další hradecký hráč. Je to Martin Steinoch. To nejsou dobré chvíle pro Hradec. Bednář. Teď využil zaváhání Komety, ale neprostřelil Čiliaka. Výborně je Rastislav Dej. A skvělá práce Rastislava Deje. Ale Dej chybuje a skvělý Rybár.
A teď on hraje ve štíru 2-1, ale dej, narazil na Kováčika. Zohorna. Rybár vyráží. Štajnoch. A Čilia. Teď jste hřím před koncem druhé třetiny. Hradec přečkal další oslabení Komety. Tedy další přesilovku Komety. A opět další přesilovka pro Brno. Rozočí kvůli zákrosček, ale tu přesilovku si Kometa přenese až do poslední třetiny. A to je velká šance, jak se hnedka v úvodu třetí třetiny dostat na dostřel jedné jediné branky. To by Kometa potřebovala. Kováček minul a Gregor vyváží kotouč. Ale přesilovka se zatím Brnu vůbec nedaří. A když myslíme vůbec, tak tím pádem vůbec. Hradec si přečkal bez úhony. A tady je Dragon za obranou Komety. Trestá chyby Komety. Michal Dragon, Hradec vede 4-1 ve vlastním oslabení. Porosad 42-03. Nádherná přihrávka za obranu. Čili jak po čtvrté inkasuje. Bednář. Rád, Kvapil. A Rybár. A Rybár. Na 15,5 minuty do konce. A opět chyba Komety v rozehrávce. Rozhování v točném pásmu Hradce. Ryča Jarušek zpracoval kotouč, ale neměl rychlost na modré čáře. A Rybár opět, skvěle. Ještě Haščák z otočky, a ani Haščák. Jarušek rychle otáčí směr hry. První klička. Střela, která mířila nad. Ale Jarušek už dneska jednu branku střelil. Takže zatím to nemusí nějak extra trápit. Jelikož Hradec vede 4-1 a právě zatím jeho branka. A je ta vítězná v tuto chvíli. Gulaši. A Kometa kombinuje a nemůže střelit gól. Bude hrát opět. Přesilovku. No a tam nepůjdu pro ten puk.
Tak já to přeruším. Kometa bude hrát pátou přesilovku v dnešním zápase. Jenom jednu z nich využila. Hradec opět skvěle vyhazuje. Dočekal. Kováčik. A skvěle. Rybár. Dragon opět mezi obranou Komety projíždí a teď na poslední chvíli Kováček mu vypíchl kotouč. A Hradec se opět ubránil. Dobré, nebude taková za neuvolnění. Zohorna. Kometa hraje převážně času zápasu v útočném pásmu Hradce, ale převážně nemůže dát gol. Gulaši, 4 minuty do konce prvního semifinále mezi Hradcem a Kometou. Hradec vede 4-1 a v klidu brání své vedení. Hráči Komety nedokážou přijít na to, jak překonat Patrika Rybára. Zatím jediný gol, co byl, tak byl Martin Rád. Bylo v přesilovce a z dorážky do prázdné brány, na kterou byl Rybár už bezmocný. Až teď Kvapil! Ještě jednou opět sražená střela a Kvapil z otočky. Minutu a 3 vteřiny snižuje. Minutu a 3 vteřiny před koncem snižuje na rozdíl dvou branek. Kometa už chtěla hrát powerplay, ale nevyšlo to, protože Hradec smířil do útoku. Tak teď už míří. Čili jak na lavičku. A Šimánek netrefuje. A Šknotek. Tomáš Knotek. Do odkryté sítě. Stanovuje stav utkání na 5-2. A Hradec určitě vyhraje první semifinále. Na domácím ledě. Tomáš Knotek do prázdné brány. A ještě Šimánek na 6-2. Tak Hradec v prvním zápase deklasoval Kometu na domácím ledě. 6 góly. Je mi líto hráčů Brna, protože v dnešním zápase určitě nehráli tak špatně na to, aby dostali takovýhle náklep. Hradec vítězí v prvním semifinále 6-2. A chybí mu 3 výhry k účasti ve finále. Takže tím se s vámi loučím, pokud se vám zápas líbil, zhodněte pro i plac, mohl bych se vidět komentáře, no a zatím tedy ahoj.